večer. Dobrý večer, přátelé. Je, a mohl bych poprosit, přátelé, můžete rozsvítit sál, my takhle předvidíme. No, a to je ono. Ano, to je skvělý. Teď máme pocit, že si opravdu můžeme s někým povídat. Ano, tak jako když jsme okolo jednoho stolu, tak, jako když tak, sedíme tak, doma. Tak, akorát, že vy nemáte minerál. V tomhle to měla Libuška naprostou pravdu, protože jak my se se Zdeňkem dostaneme dohromady, tak nemá šanci nikdo. Tak já jsem takový zakřiknutý chlapec, skromný, plachý, takže já budu mlčet. Ne, udávat ne, ale hlásit to musím, že například dokonce i vlastní dcera Ládi Menšíka říkala, že ho nahradí Donutil nebo Petr Novotný, tak ani jeden, ani druhý mu nesají Láďovi Menšíkovi takhle jako k podpatku. Ale jestli ho někdo nahradí, tak je to Zdeněk Troška. Protože s tím je stejný pocit, jako když byl s Láďou, kde jsem se já naučila rychle mluvit jenom z toho důvodu, že ten, když se zkoušelo, tak to bylo všechno fantastický. On vás ještě poučoval, ještě vám říkal, ještě vás režíroval, ale v momentě, jak se rozsvítila na kameře červená, tak v ten moment prostě Láďa začal a ty říkal text i za vás. A když jste si nepočkali moment, kde jste se jako, kde on se nadechnul, tak jste si neškrtli. Takže ty jak se Zdeňkou to tež, se Zdeňkem to tež. Já teda pokrvám. Se Zdeňkou, no jak já na to přišla. Přátelé, mě potěšila Helenka, podívejte se, jaká je šlank und klank. Vidíte to? 85 kilo, jen tak jako lehce odhodila. Já to neodhodila. Já jsem to prosím vyčůrala. Je, to já vám musím říct, přátelé, Helena přišla poprvní z té kůře, z nemocnice, zavolala mě a říkala, hovno tlustá, zatopená jsem byla. Já celý život jezdím, Jaromír Čermák mě napsal monolog na obranu tlustých. Všichni doktoři vyprávěli, kde mám teda ty špeky a tyhle ty věci. A já na základě toho, že mi špatně pracovala pravá srdeční komora a zadržovala mě vodu, tak já byla zatopená. Chápete? Ono je to jedno, jestli je kilo tuku nebo kilo vody, že jo? Ale já prostě tadyhle obraňovala tloušťku, jako špeky a tak dále, no a ona voda. Přátelé, víte co? Ptejte se, na co chcete. A na koho chcete, protože oni o nás taky drbou. Jedna paní se mi taky zeptala, jestli nosím slipy nebo trenýrky, prosím vás. Já byla dámo. Slipy, protože trenýrky, to je hrozný. To je hned v pravej nohavici, hned v levej nohavici, protože tam přehazujete kapesní kuličník, to vy vůbec nemůžete pochopit. Takovýhle věci, co mají muži. Za no, problémy. Za problémy. Já, vy máte podprstenku, že jo, tam uzavře ty dvě prsa, no a ty tam se tak, každá má svoji klícku, že jo, rozumíte, celý den si tak povídají, pak přijde majitelka domů, sléká se, rozepne podprstenku a to jedno prso tomu dvímu říká, tak čau, já padám. Já nevím, jestli jste viděli Helenky benefici, bylo to na Primě. Já jsem tam vyprávěl takový, byla tam s Kytou Fialovou a dalšími přáteli a vyzvali mě, abych něco na ně prásknul. Přátelé, já nevím, možná to někdo neviděli, ale s Helenkou opravdu to je bohubo, jak to říká. My jsme byli pozvaní na japonskou ambasádu a ta Helenka, to byla, ještě měla těch 87 kilo navíc, dneska je to... Nic, ano. To je nic. Tam vplula těch svých krásných červených šatech s takovým dekoltem, tady takového nějakého řázlatého rouna, nebo to, co tady měla. Je to byl nejdřív udělaný špert. Zdeňku, ty můžeš všechno. Se můžeš po mně i projít. Právě proto to přátelé říkám, protože jsme tam přišli, Helena tam vplula a tam bylo pět takových malých těch, a ťoťa, tak jsme se všichni klaněli, jako tak, a jsme se doklaněli k tomu stolu. Bylo to všechno krásně připravený. A tam jsem si všiml těch dvou Japonců, ty na tu Helenu vám koukali, ty prohlíželi jak globus, mapu světa. Po mně šli vždycky v životě trpaslíci, ale teprve teď jsem pochopila proč. Představ si ten trpaslík se mnou v pokoji, šoupne mě do postele, zamkne, a teď ne, že by nastaly nějaký orgie, ty jsou poloniový, ale v peříčku, že jo, ale prostě vidím ten indiánský tanec toho Japonce,
který řve, to všechno je moje, to všechno je moje, to všechno je moje. Takhle to nějak vypadalo, protože ty měli ty oči na zip, rozumíte, jo? Až ještě chlípnej pohled, vilnej takovej, a tu Helenu úplně svíkali, a ta Helena tam prostě jako královala, seděla, tohle, no a nic. A protože u některých těch národů jižních je takový pravidlo, že teda jako čím žena je silnější, tím je krásnější a i bohatší. A bohatší. My když byli na Kubě s Jirkou, tak si mysleli, že nám patří i Hadrčana. Jsme nejbohatší ze všech. Tak. No a takhle to chodilo a ten furt tam na tu Helenu a bylo vidět, že teda je úplně v štajf, jak by řekla moje babička. A Helena to viděla, přátelé, tak tam byla vodka. Tak Helena nalila vodku a řekla, na zdarově, hop. Jenže u té Heleny, nech to dojde sem, tak to dávno vypaří. Ten šotek, aby nezůstal pozadu, tak tak udělal. Jako když dostane 220, rozumíte? Helena se na nějaké podívala a říkala, sleduj, jak toho hajzla zlikviduju. A nalila si druhou, tam prdli a říká, do druhý, na zdarově. Ten taky, to zase takhle. A takhle to šlo furt. Ten už potom tam tak jako se pápala. A v tom momentě začala kapela hrát nějaký španělský rytmy. I Helenka se vymrštila a začala tam prostě takový to paso doble, já nevím, to všecko. Ten, aby nezůstal pozadu, tak tam začal za ní podupávat. Ale to vám bylo jak sputník okolo země koule, rozumíte? On vždycky zmizel za ní a ta Helena jako tam dupala, tleskala a koukala, kde je, aby ho nezašlápla. Tohle to bude průšvih, tohle to smrdí průšvihem, opravdu, že jo. A on takhle se na ní tam třásl, a Helenka tam okolo něj a tohle to dupala, tleskala a tak dál. A ty Melody Boys, ty tam také byli to, přestali hrát. Ty jste měli šílenou srandu, ano. Nepředstavitelnou. A teďkon změnili rytmus a dali Ploužáka. I zmocnila se Helenka Trpaslíka. Toho nemáte za co držet, rozumíte? A začala s ním šíbovat sem tam v místnosti. Ona, jak se ho přitáhla k sobě, tak mu to tady do meziprsí, jak bych to řekl spisovně. Měl tam mi došák. To mi poplátlej. To asi takhle. Já to nemám u kolen. Tak Helenka si ho povytáhla, veš? Já jsem se namíchla a aby byl aspoň trochu lidský, tak jsem ho tam šoupla. Čili nohama byl ve vzduchu a prsama tam byl udušenej, že jo? Lapal po duchu. A když ho postavila na zem, tak jak už mu scházel ten kyslík, nebo se já nevím, nebo byl... Rozumíte, protože představte si, přátelé, že pro něj tohleto všecko byla obrovská oblast sexuálního styku. Všecko. Byl opřenej o sexuální podločku. A on už neudělal vůbec nic, když ho postavil na tu zem, tak ten Japončík takhle položil ty svoje pacinky. Na ty prsiska té Heleny. Teď se všichni stuhli. Chyba ty vole, teď to bude normálně diplomatický průšvih, Japonsko nám vyhlásí válku, bez konec. A Helena protože řekla... Zdeněk čekal, že dostane přes držku, že no, jo? Ano. No. Ale Helenka za dámu byla a řekla, jen si šahni, tohle to už do smrti v ruce mít nebudeš. Vymyslel jsem, že bych mohl zase natočit nějaký takový film, jako bylo Slunce se, no taky měli zastavujou a další takový nějaký blázní viny. A vymyslel jsem film, který možná budeme točit, dřív nebo později teďko, jmenuje se to Kameňák. Prozradím, že má Helenka Růžičková roli Bordel mamá. A tam má krásný jeden výstup, probíhá slavnostní otevření toho domu, jsou tam všichni papeláši s manželkama a tak dále, probíhá program a Helenka, protože je jí horko, tak si vystoupí takhle ven před ten barák, tím postojem, cigaretku. Ano, no ty kurvy, že jo. No. Zajímavý je, že za socialismu, například já jsem dělala kurvu s Lubou Skořepovou, no a na smlouvě jsme měli vždycky napsáno sociální pracovnice. Takže já vlastně dělám šéfovou sociálních pracovnic. Ano, referentka pro styk s veřejností, přátelé. Tak tam stojí, jde okolo ten děda a říká, hergo, to je materiál, za kolik? A on říká, za 5 minut 9, dědo. A Helenka byla bezvadná, když jsme natáčeli Slunce, seno, jahody a tyhle komedie, mimochodem, když jsme natáčeli Slunce, seno, jahody, tak jsme bydleli tady v tom hotelu na Stopce, jsme tomu říkali. No, Bílá růže, myslím, jo, že se to jmenuje. Tam jako vždycky za... No, teď je z toho nějaký
tady nějaký bydlení pro ty. Pro tamty. Ne, pro pracovníky, jako, víš, takový jako napůl. No, to jsou dva bratři, kteří se hádají a nevědí, kdo jiný. Tady by potřeboval být hotel. Modrá hvězda. No tak tam jsme bydleli, tam na tom rohu. My jsme tomu říkali na stopce, protože tam se usnuli a najednou přijel tyrák, zastavil. A tak jsme prospali, prosím, celý noc. Já zase nezapomenu, když jsme tam bydleli, tak já jsem Jirkovi tenkrát říkal, Jirko, budeme šetřit, žádný blbosti se kupovat nebudou, tady se budou kupovat jenom cihly a věci, které budou zapotřebí na stavbu. No a byla tam Erna Červená, ta nám hrála babičku, že jo, ve Slunci, seno, jahodách. To byla druhá manželka doktora Červeného, co měl kabaret Červenou sedmu. A ta byla tak nádherná a tak nádherně vyprávěla. Vůbec nechápu, jakým způsobem to dělala. Přijeli jsme všichni autobusem. A ona první, protože tam nejsou v pokojích jako sprchy, první byla převlečená, udělaná, seděla dole. No a ta tak nádherně vyprávěla, že já jsem si byla nucená koupit vlnu, pletla jsem svetr, do kterého jsme se i s Jirkou vyšli oba dva, to bylo takový svetr opravdu rodinej. A abych vůbec se vydržela, když vyprávěla, abych prostě neusnula. No a ta vyprávěla božsky, ona taky snad nechala nějaký paměti. To byla velice vzdělaná dáma, ovládala asi dva nebo tři jazyky, dopisovala si s památníkem písemnictví na Strahově, dopisovala si s rádiem a tak dále, opravdu velice vzdělaná dáma. A když poprvé přišla na kamerovou zkoušku, tak paní Červená přišla opravdu jak hraběnka. Na tom kožíšku, do smrti nezapomenu. Vlasy vyčesaný také nahoru, takový ten secesní účes do té ruličky okolo hlavy, náušnice, to je taky, prstenu. Ne, já bych jenom chtěla říct, že to je jako, když se někomu zasekne účes, tak ten člověk pak s ním jde celý konec života. To byla ta rulička točená, to byla ta doba prostě bílý chodby, že jo? No, americký taky, film. No. Ano. Ano. A já říkám, Ježišmarja, tohleto není šílená bába z vesnice, tohleto je opravdu jako piková dáma. Ne, já bych opravila Zdeňka, já jsem seděla vedle něj a přišla dáma s hůlčičkou tadyhle s takovým tím, jak jsou schovaný ty vrásky, že jo, a na tom byla, jak se to kamej. Kamej, takový ty butóny, že jo, ty tří, jak říkáme, trietážní butóny, který visely takhle, ty uši měla dlouhý jak pes a v tom měla prostě tohleto. A s hůlčičkou přišla dáma šlechtična, hraběnka. A Zdeněk, jak je prostě absolutně odevřený a prostě tak, co na srdci to na jazyku, proto má tolika nepřátel, ale někdy i přátel, tak prostě já, Ježíši Kriste, to bylo prvního, jo. Tak to byla tvoje první reakce. A ona samozřejmě kapírovala absolutně všechno. A začala s tím, že říkám, já se vám, pane režisére, asi nehodím, že? A z někdo zachraňoval a říkal, ale jo, vy se měli být, to řekni ty zase. Já to bavím, že vy jste taková ušlechtilá nobl dáma a já potřebuji takovou vesnickou babku na půl šílenou bláznivou, která otravuje celý rodině život. Ne, ona prakticky neotravovala život, protože já ji milovala jako svoji matku, ale tím, že ty staří lidé, jako v podstatě není na ně čas, Ježíš, babičko, vaše starosti, Ježíš, tohleto, že jo, tak ona na sebe upozorňovala těma blbostma. Rozumíš tomu? Já to naprosto chápu tím, že vlastně už do toho stáří vcházím, že třeba jsou, když ta rodina jako tu maminku jako zapomene, tak si hraje na nemocnou. Prostě něčím chce jako na sebe, rozumíš, jednou je to žlučník, po druhý je to hlava, po třetí je to noha, po čtvrtý je to něco, čili že vlastně chce být středem toho. No a ta babička, že jo, naše, ta měla smysl pro všechny možné rošťárny, které existovaly. Jenže, abych to dopověděl, přátelé, snad to dopovím do těch 12 hodin do večera tady. Tak já si říkám, Erničko, prosím vás, uděláme si zkoušku, budete dělat vesnickou babku, kterou posadili doma do zahrádky, dali jí vidle do ruky a říkali, babi, tady budete čekat, reje tady krtek v cibuli. Tady máte vidle, když jako zapíchnete, jako jo. A teď on tam čekala, těma vidlema u té cibule, a ono, 9 hodin, protože krtek reje vždycky v lichou hodinu, jak říká, nic, v 11 hodin nic. Jednu hodinu odpoledne a vy nadáváte na celý svět i na toho krtka, že nereje, kdy má rejt. Tuhle tu etídu paní Červená udělala skvěle. Tak říká, tak ona, já říká, tak to by šlo s tuhletu paní, ale teďkon, jak ji teda zničit?
protože měla obarvený vlasy samozřejmě a zde nechtěl šedivý takový ty rousňáky, no víte, jak vypadá, že jo. Tak jsem říkal, paní Červená, prosím vás, vy máte vlasy, on říkal, šedivý, já jsem bílá jako mlíko, já jsem si odbarvila, aby byla čupr holka ještě. Já pan, jo, ale tak ty starý dámy na vsi si barví, nebarví vlasy, ty babky, tak to budeme muset asi smejt tu barvu, odbarvit to zpátky na tu bílou. Jo, tak to smejeme, to je maličkost. Tak dobře, tak jedna barva je pryč. Jeba, vy máte ten příčesek, tam máte, vidíte, tu ruličku takovou. Říká, jo, ale to je z mých vlasů, ta rulička, to není nic umělýho. Ale natučený je to na kůžičce. Že mu měl svoje vlasy. Tak já jsem to, přátelé, neoperoval, takže nevím. Kůžička, to je to vidíte, jak je mladý ten blbec vedle mě. To byla speciálně, se koupila taková kůží potažená, v tom byl drát, na to si dal vlasy, ale umělý jako prostě drť takovou, to si tadyhle připnul s ponkama a přesto si přetočil, proto tam byla ta drť, aby ty vlasy se něčeho chytly. A ta kůžička vlastně udržovala ten drátek, který by tady byl někdo z kadeřníku, třeba paní Kohoutová, tak ta by ti to vysvětlila. Nekoukej na mě, blbe. Takže, přátelé, teďka paní Červená, my to budeme muset asi sundat, ten příčesek, protože vypadáte v tom opravdu velice noblesně. Říká, sundáme. Druhá věc. A teď třetí věc. Přátelé, řekněte herečce, aby si vyndala zuby z huby. To prostě nejde. A to se taky Zdeňkovi podařilo až na place. To si netroufí říct za celou dobu tohle toho, i když byla nejhorší a oblečená a tak dále. No a teď v té posteli, že jo, peřina. První záběr, přátelé. Bombardáky na sobě, dvě hlasy, dvě obrace, ty hnědý punčochy, tu zástěru na tom svetr, na tom baret, že jo, šátek. A Zdeněk říkal, Erno, já to nebudu moc točit. Vy vypadáte strašně, strašně krásně, vy jste tam pořád šlechtična. Je to ano, tak? Ano, já říkám, Erničko, my to naskoušeli, hele, najít tam se ten baret, a já říkám, tak teď, bože, teď, už to dál nejde. Stop, jsem říkám, moment. Sedl si na tu postelkni a říkal jsem, Erničko, vlasy jsme odbarvili, příčesek sundali a vy vypadáte pořád v tom baretu, jak Marie Antoaneta. Co s tím uděláme? A ona se tam nějaké podívala a říkala, no, tak já ty dolní zuby vyndám, no. Je to jen nápad, Erně. Ona měla pod tu peřinou takovou tašku, tam to trčila. Vytáhla kapesníček, no. Takhle ten kapesníček skryla a Zdeněk říkal, teď nebo nikdy, a tu horní taky. No a najednou dělala. Ona mi říkala, ty jeden, ale vyndala je, zase vyndala. Trčila. A v tom momentě to byla moje teta Mařka, babičina sestra, pod který jsem měl ten mustr na tu babku. Ta měla, teď se spojil nos skoro s bradou, přátelé. No, když vyndáš ty náhrady, tak se to spojí, no. To je normální. Já jenom můžu říct, že když jsem byla nejen na jedné besedě, tak si plno lidí myslelo, že takhle ženská se neumí zmrcasit, že to točil nějaký mužský. No. Nechtěli ani věřit, že teda jako... To neznali naší tetu Mařku. To byla opravdu teda ta dovedla rodině zatopit, ale přátelé, v tom momentě se to spojilo, no teta Mařka, my jsme jako děti záviděli, jak neměla ty zuby, tak si šáhla normálně jazykem na špičku nosu. Udělám, nám hotová, nemusela mít ani kapesník. No mi to nevyšlo. Dobře, takže to bylo ono. Takže já i takhle ještě povytáhl ty vlasy z toho. Z počátku šátek jsem jí dal do čela, tady jsem jí to trochu nakrabatil a jelo se. A asi za 4 nebo 5 dní, tady právě u večeře, v Horažďovicích jsme seděli a fotografka přinesla fotografie. A paní Červená říká, ukažte mi to taky, já to chci taky vidět. Tak jí dali ty velké fotografie. A ona koukala, jí Helenko, tady ti to sluší, a to je bezvadný, je tady pan Zounar, tady tohle. A najednou koukala, fotka, takový E.T., koukalo z postele, Sárka Farka Loupežník, ona se chudí, v prvním momentě vůbec nepoznala. Ona říká, kdo to je? Ale víte co, úplně jí vyhrkly slzy do očí, ale zachovala se jako dáma, udělala jenom, pane vrchní, prosím vás, 2 deci bílé. Takže opravdu to byla dáma. Ta měla hubu, přátelé. Ta se bez nadechnutí hovořila třeba 5 hodin. Helena už tam také spala. Všichni úplně na tom dvorečku o to.
No, Ričkuji, ti říkám, že jsem upletla ten svetr za to slunce, seno, jahody. Protože já prostě chtěla vědět, to byl vlastně chodící člověk, který vyprávěl o Longenovi, o Sašovi Rašilovi, vůbec jak se... Čapek, Šejflugová. No prostě to byla historie umění v tom nejkrásnějším podání, no a vydržte to, když se ještě... A jednou se stalo, že tahle ta paní červená zmlkla, seděla na té posteli, na tom slunci, na tom dvoře a udělala takhle. A Helena říká, točte, nebo exne. Ano, jak dneska to vidím, jak dneska. A paní červená říká, někdo exne, Helenko. A už to jelo znova. Byla nezmar, to byla nezmar ženská taky. No a představ si, že málo lidí si dokonce všimlo, že v tom druhém díle, protože ne, paní Erna Červená zemřela, protože mezi prvním dílem a tím jsme točili Jasněnku, že? Ale hlavně Zdeněk jí prodloužil život, protože ona přijela, ona bydlela na kampě a na té kampě si nějak zlámala nohu v krčku. No a protože já mám pocit, že živý váhy měla asi 25 kilo, ale to i s účesem. Čili, že ona byla strašně drobonká, hubenionká, tak to vypadalo. No prostě Zdeněk jí šel navštívit do nemocnice a šel proti tobě pan doktor, říká, to je dobře, pane režisére, že jdete, protože my počítáme, že do 2-3 dnů exne. Je to tak? No a já jsem připravoval film Poklad hraběte Šamaré z konce 18. století na motivy Jiráskovy povídky. Já tam vešel a říkal jsem, Erno, co se mi tady válíš v posteli, prosím tě, já mám pro tebe roli, děláme film, tam budeš hrát hraběnku a ty se tady také vyvaluješ. Budeš prosím hrát matku Blanky. Blanky Bohdanový. Blanky Bohdanový. Okamžitě ta Erna vám... Úplně jiný výraz. Jiný výraz, chtěla scénář, já pro ní neměl vůbec nic. Já letěl domů a teď jsem tam dopisoval tu postavu. A ona už to chtěla číst, tak jsem to tam dopsal tu postavu, zase jsem to přijel zpátky do té nemocnice. Ona postoupila tenkrát operaci a začínalo se v tom roce 84 s takovou tou novou metodou, kdy už nezavěšovali pacientovi nohu na 6 neděl, oni se většinou proleželi, ty lidi starý, že jo, a zemřeli na zápal plic, ale hned druhý nebo třetí den jí hnali z postele a musela za dost velkých bolestí chodit už. No a ona se právě vzdávala a nechtěla chodit. No. A v podstatě jako furt spala a v momentě, jak jí to Zdeněk řekl, tak okamžitě berle a to, co ty jiný lidi udělali třeba za 14 dní, tak ona dokázala udělat za 3 dny a odcházela z nemocnice bez berlí s tou svou hůlčičkou. Tady jenom vidět, co ta psychika dělá za zázraky říká, s tím doktore, člověkem. Přesně, říká, pane doktore, musíte honem, já ještě hraju ve filmu. Tak já si tam přinesl ten scénář, ona to naučila všecko, oni odvezli z té nemocnice přímo na Barandov, do kostymérny, kde na ní zkoušeli ty šaty, jo, tam ji došpendlili a ona stála tak proti těm zrcadlům a říkala, rezidence jsem postavila od Sumstova, když stala Ježíšová, ona prostě už to všecko recitovala, měla to z paměti. No a potom teda ten film natočila, ten pan primář mě říká, pane Troška, vy jste jí zachránil život, prodloužil jste jí teda život, protože ona okamžitě se nabila energii. No, je ještě nabitá jak dělo. No, ta opravdu byla bezvadná. Přátelé, my jsme se mohli vždycky vykoupat po natáčení v bazénu písku. Na koupališti byli na nás tak strašně hodní, že zůstávali tam díl a babičku hrála paní Kaplanová, to už musela převzít herečka a plno lidí si nevšimlo, ani že je tam změna. A představte si, že ta Kaplanová byla taky chudinka, to jak to byl Madhausen kombinovaný trošku Terezínem. Tady se slíkla, tak odešla. Ale i s Kostrou vám představte ne, si. Ne, tak já vám to musím přátelé říct. Vyšla Valérie ze šatny. Ale v takových plavečkách, jo. Jak byla štíhlonka, tak měla všude takový ty, jak byly nabíraný ty žabičky, takový to dělali balonky, jo. Balonky. A zase balonky, no a... Kdyby na sobě neměla ty volány, tak nešlo nic, jako to je samozřejmě. Tak. A teďka vám opatrně vlezla do toho bazénu a plavala. A velmi rychle plavala. Takhle potom, opravdu těsně podél hrany toho bazénu. To jako kdyby plavalo pírko po vodě, ani se to nesčeřilo pořádně. Z druhý šatny vylezla Helena s Jirkou. To Helena měla ještě těch svých 85 kilo navrch, ještě možná víc. No to jsem... Podívali tak... se na sebe... Jirka lele po schůdkách, já chodila po hlavě. No, vrhli se do bazénu, ta vlna, co se vzmula, tu Valérii takhle položila na ty dlaždičky. Tady by šoupla. Takže Valérie se stala, podívala se krhavým okem na svoji dceru. No, Helenka tam potom k ní teda tam spolu hovořili. A ne, my jsme Jirka... šli zpátky, protože já ze slušnosti tam na druhé straně vylezla.
A jdeme takhle potom, které už ale jako okolo toho bazénu a v tom bazénu Troška, Lábus, zde Jirka, že jo, no prostě všichni tyhle ty chlapy vedle sebe. No a já zase měla plavky taky dvoudílný, protože já byla vždycky pro bikiny a ty balonky jsem nepotřebovala, protože jsem měla svoje, jo. Jenom bych dopověděl, že ten Jirka se také otočil v tom bazénu a když viděl tu Helenu s tou Valérií, říká před přestavbou, po přestavbě. Já jsem byl jako dítě strašně hubený. A babička říkala, nemůžeme mi tě sebou vzít ani do města, prosím tě. Lidi řeknou, že tě nedáme ani našrat, podívej se, jak vypadáš, jak Seredina, kdybychom tě přivezli. Hrůza, hrůz, tohleto. A tak se dohodli babičky a tetičky, že budou pěstovat ty králíky. Jo. A mě jsme měli furt králíka, tady já musel jít to králíka, to bylo strašný, přátelé. Nejstrašnější bylo, že jsem ho musel vždycky jako ještě držet, když ho babička zabila, jedna nebo druhá. Protože u nás v Hošticích u Volyně, přátelé, matka i otec jsou ze stejné vsi. Tam byli otcovi rodiče a příbuzenstvo, mačny rodiče a příbuzenstvo. Dovedete se představit, Šurka se zehnuli, byla rodina. Já se nemohl zlobit vůbec jako dítě nikde. Počkej, já to řeknu tátovi, já to řeknu mámě, se ozývalo ze všech strán, jsme kolítali děti po jezere a tak dále. A když už jsi takhle u toho příbuzenstva, tak řekni, jak to bylo nádherný. Protože jako ty ženský pracovali v jezere a tady u toho filmu si vydělali přece nějaký prachy. No, no a jak si to měl mámino příbuzenstvo a tátovo? Matka řekla, koukej tam, jde tu Jiřinu na to filmování, jde tu Vlastu a jde tu Maruš, nebo s tím nevydržíme. A já jsem říkal, teď teta Jiřina, nemluví se tou Maruš. To byly jako svoje švagroví, to byly. To je jedno, jedna ať filmuje dopoledne, druhá odpoledne. A bylo to hotové. Ale já jsem, přátelé, když jsme tam přijeli, tak jsem obcházel ty sousedky a ty babky a tak dále. Tak jsem teď tam budu tady filmovat, pojďte taky hrát. A teď mi pokoj, prosím tě, tam budu někde vystavovat stará bába. Mám 4 zuby v hubě a to budu tam mít to. Teta, pojďte s vámi, je taková sranda. A teď mi pokoj, já nikam nejdu, prosím tě, tam já pro vostu jdu ještě tam. Řekl, ale bába se tam jde někde vystavovat, nic. Já pám, no, to je škoda, no. A teď jsem byl takový jako zamlklej a teta také seděla. A když tam jde? Já pám, jde tam Škopková, jde tam Firbachová, jde tam prostě Bílková, jde tam támhle. Ježiš, se Mariana nemá rozum. Ona má jenom 2 zuby v hubě, ještě schnílí, ještě se tam... Ježiš, Maria, provostu, jdu se tam nevykazovat. No Krista pánepa, vidíte a jde. A vy jste taková podlední ještě bajzna a tady děláte takový drahoty. Nicméně, druhý den ráno, jsme čekali, kdo se ukáže. I byli tam takový ty dvě, tři, který se tady jako odhodlali. Já pak skvělý, pojďte, dámy. Tady půjdete okolo Tarasu, projde Vensa s Blaženou na motorce, vy se za nima ohlídnete, ano, naskoušeli jsme to a oni za to dostali 100 korun. Přátelé, tenkrát v roce 83, kdy důchod byl 450-460 korun. Někdy i menší. Někdy i menší. No pro ty lidi to byly strašně peníze, pro ty babky. Říkali, ženský, já tu bez tak sedím na té lavici soudnej od rána do večera a oni mi za to ještě platí takový peníze. Ježíš, ten kluk trošku je hodný, tomu bychom měli prdel líbat, Krista pána, podívejte se takový peněz, co jsem si vydělala. Já si koupím uhlí a novou zástěru a nový svetr na Vánoce a tak dále, tohle všechno. No ale tak, tohle to, že jsme dali těm dvěma tetkám těch 100 korun, ženský, halejte. Já jdu tady s Firbachovou okolo Tarasu, podívám se po motorce, mám za to 100. No to se na celý jezere můžu vyprdnout, abych tam za 5 korun na hodinu obracela len. Protože chodí do toho jezere, že jo? A už vám to jelo jako na drátku. Druhý den ráno, všechny báby vymašlený stály, připravený, že jdu filmovat, že jdu kamerovat. Přijel předseda na motorce, říká, já nemám koho poslat na pole, prosím tě, co mi to dělá, člověče. A oni říkají, předsedo, až budeš platit jako filmaři, tak půjdem, teď jsou z nás hvězdy. No, tak jsem to musel rozdělit, tak půlka bab šla na pole, půlka šla filmovat. Ale jak si to hlídali, aby náhodou jedna neměla o půl dne víc u filmu, než ta druhá, jo. Ale už byli taky takový ty, kteří jako koukali a šli za naší babičkou a říkali, paní Trošková, jo, to vám chci ještě říct takhle, koukali ty báby mezi sebou a říkali, helejte paní, vemte si to, tady jdeme po vsi a nic celkem a máme za to 100. A ten kluk trošku to vymyslel, napsal, režižeruje to. Paní, víte, co ten musí mít peněz? Miliony, paní, miliony, no. A už to letělo po vsi. A další zase taková dobrá duše přišla za naší babičkou a říkala, no nic vezli, Martičko, ale on ten váš kluk to moc neumí. A naše babička mi, jakže to? My jdeme po hřbitově, pak čumákujeme u hasičárny, pak jsme tamme před Konzumem, žádný děj to nemá, hlavu ani patu. Takže babička brečela, říká, ježišmarja, v té Praze nemají drobátku rozumu. Tady takový peníze našemu klukovi, on to prd umíje, že to tady zkazí, bude do kriminálu.
a takhle vám to šlo otejvsi. No, takže opravdu ty, s těma tetkama to bylo bezvadný. Ale přátelé, já vám můžu opravdu říct, že jsem nemusel chodit daleko. Stačilo si prostě rozpomenout na věci, které jsem zažil jako dítě, které v těch Hošticích jako na každé vsi probíhají, dá tomu nějakou formu a máte z toho obrovskou tragédii. Protože třeba moje babička, to byly dvě babičky, Marčina, ta byla hodná, to řekla, oh, ať se stará kobila, ta má větší hlavu, ale hlasy a spala. Druhá babička, to byla tahleta, Martička, to byla opravdu, ta byla jak Kristus, ta snímala hříchy světa, rozumíte, to bylo všechno, všechno musela vědět, do všeho prostě trkala nos a tak dále, ale ona nebyla líná, ona byla taky tou jednou z těch hlavních členek BBC Hoštického, jo, to musím podotknout. A bydleli jsme na návsi, takže na takovém místě, že všechny lidi, kam šli z jedné strany na druhou, ty vesnice, tak museli jít před našima oknama, jinak to nešlo. Babička to všechno měla merku, takhle stála u okna a merčila, nebo číhala, merčila. Ona nebyla líná stát ve 4:45 ráno a dívala se, kdo s kým jde na autobus do práce a ve 3:45 koukala, jestli se ty dva zase vrací zpátky a říkala, tak, tak to merčím, že ten kluk Vondrovcou se tahá s tou čůzou ze zámku. A to bych starýmu Vondrovcovi přála. V sedlách měli hektary, hektary. Teď má hovno, že se mu kurví. A diagnóza, přátelé. A diagnóza byla daná a hotovo 20. Babička stála u okna, děda si tam dělal buď ty patrony, on byl myslivec, to co se takhle dělal doma, ten prach a ty broky, jestli to vážilo. A my jako děti z bráchu jsme mu pomáhali a tak dál. A babička merčila. Říká, hala, táto, nějaký auto sem jede. Když to může být? A ona takhle mrkala, protože jí si káplo zápno do oka, rozumíte, takže špatně viděla. A dělala, říká, do mě pochoď, co, ať je to kdo chce. Hale, zastavuju tady před náma, když to může být, takový modrý auto, nějaká ženská z toho leze ven, nějaký chlap, pojď se podívat, ježiš, kdo to je. Dělala, říká, do mě pochoď, mě to nezajímá tohleto. My jsme byli hned u hřbitova. A babička říká, to jdou na hřbitov, když to, ježišmarja, to, že to je vlastně průchod, ježiš, ta má ránu. Ta sešla celá žlutá v hubě, já, že si veme zelený huberťák, no ta má strašidlo hotový. A už tam letěla, dělala, říká, seď tady na prdeli, kam zase letí, a dej mě pokoj, dětku bláznivej. Podepřela dveře, Vlastičko, holka, si to, já tě hned poznala, je, ty vypadáš dobře. Vlastička se narodila v Hošticích a vzala se někam dopryč, jo, a jezdila tam na hrob. Tak babička se s ní líbala, vítala a šla s tím na ten hrob. Za půl hodiny se vraceli zpátky, já jsem viděl skrz okno, jak babička jim vypráví, to já mám po ní, já nemít ty ruce, tak se nedomluvím. A babička prostě mávala, utírala oči a s pánem Bohem, holka s pánem Bohem, tohle to. Vítala do kuchyně, říká, ježišmarja, je se nestydí ta vlasta jedna, Krista pana, takový do chcípáckýho věnečka za 16 korun, dala bábě na hrob. Ježišmarja, a bába jim spala horem dolem, a ona to, a to už viděla z okna. Že už tam vykukovala Kelišová, tam vykukovala Škopková, tam vykukovala Janouškárka. Ženský! Ženský naklusali, babička je odvedla na hrob, tam jim ukazovala tu hrůzu. A tu hrůzu a členkám veřejného mínění, který nemohli na nohy, tak jim to dnes ukázat, aby to taky viděli. Tak z takovýho já jsem. Já bych se ještě chtěla jenom vrátit. Vrátit k tomu, jak Zdeněk říkal, že teda jako se vzájemně hlídali, jako aby některá neměla víc nebo míň, ale to šlo dokonce tak daleko, že když byl někdo před kamerou, tak měl ještě příplatek mimo ty 100 koruny. No a teď to... Helenko, takhle, byl kompár, což je, to jste šli po vsi a nic jste neříkali. A když tam někdo řekl třeba dobrý den, nebo ano. Něco tohle, tak dostal takzvanou malou epizodu, to bylo 130, 140 korun. No a na základě toho začali přece... jako ona ti řekne dobrý den, jako my to říkáme, a ona dostane za to 130 a my dostaneme jenom 100. No právě, byla první výplata, ty dvě báby tam byly celý den spolu, jedna dostala 100, druhá dostala 130. Přišel a říká, hele, Denku, jak to? Já jsem tamhle s Pošicovou tam byla celý den a já jsem dostala 100 a dostala 130. Já panu, protože ona tam řekla to, dobrý den velebnosti, dobrý den. Bože, to je krámu, to já bych sedla taky.
Já jsem říkal, a tady nemůžu platit barandovský zvyklosti, tady musí dostat všichni stejně a hotovo 20, protože tak bychom s nima nevydrželi v té vesnici. Ano. Všichni dostávali stejně, ať tam říkali, dělali, co chtěli, a v tom případě to bylo potom pořádku. Ano, takhle si to hlídali a přitom, ale když se třeba dejme tomu o tom mluvilo, nebo tak, já o peníze nestojím, mě jsou cizí, mě nemají co říct, máme svoje vajíčka, máme svoje, tak nám něco. No, co bych dělala s peníze, na kolik, že dostanu? Přátelé, to byla taky teta vzdálená z Matčiny strany, Keliška. S Keliškou to byla vůbec sranda. Já nezapomenu s tím jídlem, to bylo neuvěřitelné. Ona prostě se štítila všeho, co bylo mořskýho to. Jak je tam ta recepce, kde nás pozval, tak to jsou věci, které oni opravdu říkali, foj, jeden hnusnej, fialovej, ah. No a takhle jednou ona se dostala, my jsme se od takového velkého kulatého stolu, dostala k jídlu dřív a dvakrát si přidala, že jo, a my jsme přišli, nebo my se zdrželi a přišli jsme později se Zdeňkem a ona říká, Zdeňku, dneska jsem si pochutnala, dneska jsem se najedla, měli telecí ragu z rejží, tak jsem si dala dvakrát a ten blbec, neboli Zděneček, protože je pravdomluvnej, říká, ale teta, to není telecí, to byly chobotnice, to byla roura. Ta vůbec se ani nezdržovala odběhnout na záchod, to šlo rovnou. Do té doby jedla jenom teda chleba, máslo, mlíko, sodovku a jenom už kdy už bude v Hošticích. A ona byla taková, to vlastně to vycházelo z její povahy, že ona vždycky jako, ona byla zvědavá, ale ještě o krůček víc než ty ostatní. No a tak jak, představte si plavky sebou, ne, ani jednou je nevytáhli, ty byly furt v těch zástěrách, jo. Teď stáli na kraji toho moře, jen aby se ta slaná voda, aby náhodou neublížila. Furt měli myšlenky, jestli ten táta nakrmí ty králíky a jestli ty slepice. A já jsem říkal, no ty teta, ale vy jste u moře, to je moře. A oni klidně na ty holky, nechoďte na prostředek, ať se neutopíte. Prostě to nebrali vůbec úvahu, že to je moře. A ta Keliška, jak se takhle mluvilo u toho, na tom kraji toho moře, tak ona furt jako o tu nohu dál, rozumíte, a dostala se, takže byla už ta voda jako pod kolena, přišla sedmá vlna, to je taková ta, co to veme, rozumíte, a jí to potrhlo nohy, samozřejmě jí šla ta slaná voda do huby, začala řvat, jak řvala, tak jí vypadla horní čelist. No, jako protéza, no, no, teda, to víš, jako odborník, to, no, no prostě horní chrup. A jako, pojďte sem všichni, pojďte mě pomoct, mě vypadly zuby, pojďte mě. To nemůžete v životě najít v tom písku, rozumíte, ale my všichni ochotně šli a pomáhali jsme, že jo, a teď, co budou dělat, já nemám zuby, já to budu zbadat. A my ten Karlíček, že jo, ten osvětlovač, to byl takový jako opravdu člověk, který měl smysl pro humor, tak jako najednou takhle se schejbnul a vytáhl a říká, tady jsou ty zuby. A teď ona jak laňka, vzpomínáš přes ty vlnky, letěla prostě jak blázen, vzala ty zuby od toho Karla, takhle je opláchla a teď to rvala do té držky, rozumíte? A teď to nešlo a ona řekla, to přece není možný, že by nabobtnali nebo to. Tak zase otočila, zase to tam rvala, zase to vypláchla, zase to rvala do té huby. Pak se na to pojď říkala, Ježíši Kriste, to nejsou moje zuby a lup, a druhý zuby byly v hajzlu. My jsme hledali do pohádky z pekla štěstí, jsme hledali nějaký statek, kde by byl ještě hnůj na prostředku a přijeli jsme do jedné vesnice, tak už bylo kolem 7 hodiny večer. Nebyly to střední Čechy. Jižní Čechy to byly. Jižní, to je zajímavé. A tam nějaká babka na vsi žnula srpem trávu. Jsme zastavili a bába hned. Dobrý den. Dobrý. Kohož hledáte, ke komuž jedete? Třeba paní, prosím vás, nemá tady někdo ještě hnůj na dvoře? Hnůj? Čemuž potřebujete hnůj? Třeba budeme natáčet tady takový film, víte? A o čem to bude? Třeba pohádka pro děti, a to jo, aha. Počkejte, hnůj potřebujete, když by tady měl... Jo, tamhle měli Němečkouc, no prosím vás. Jen zavřel oči, ještě byl teplý, už to prodali, ten dobytek, všechno. Takový vám byli, no, ksindl děti. Opravdu, on se tady dřel, helejte, a oni se na to váleli v budějcích. A nic tady nechtěli dělat. A jen tam vřel oči,
Tak to všechno hned prodali, hned to dali pryč, no, takový to jsou neřádi. Třeba tak už tam hnůj není, ne, tam už nic není. Počkejte, když tady má hnůj. Jo, stará najmanka. A tam nechoďte, ta se za války tahala s Němcema. Čestný slovo, takhle dva roky zpátky. Takže jako stačilo, vidíte, jste se dozvěděl všechno, kdo s kým jak pro koho. A takhle to na té vesnici funguje furt. Já jsem chtěla ještě říct, že ve filmu například my měli velký problémy, a tedy by Zdeněk neuměl francouzsky a italsky a prostě nedohodnul se, tak jsme platili šílený peníze za tu Angeliku, že? Jak já se dívám na tu Angeliku, ale to si představte, že všechno, co se půjčí na ten film, se musí platit. No a vlastně to porno i toho svatýho si musel Zdeněk natočit sám. Si pozval kurvy, oni nepřijeli z Prahy. Přátelé, ty filmy, všechny ty ukázky, co tam pouští ten farář a tak dále, o mučení svatýho Šebastiána a já nevím, co všechno, pokušení svatýho Antonína, tam ten pornofilm a o Bernadetě, píseň o Bernadetě. Tak to jsme všechno točili. To byl první natáčecí den. Já jsem přivez Barandova hadry ze skladu, římský ty všechny, co jste tam viděli, a sezval jsem kamarády, kamarádky, od nás lidi zhoštit a udělali jsme z toho teda, že teda umučení svatýho Šebastiána. Ten kluk, co tam hraje toho Šebastiána, jako tam střílej, au, že jo. Tak to byl kluk, který chodil s dcerou Michala Tučního ještě tam, ten Vojta. No prostě bylo to bezvadný. Takže to točilo a pak docházelo k tomu, že teda jsme měli točit to porno. Tam měly být dva kluci a dvě holky. A ty kluci z té Prahy přijeli, který byl takový jako, že teda profesionálové, ale ty děvčata ne. A ty co s tím? A natočit se to muselo, protože se čekalo zase na to, že to bude prostě pokračovat a musí je určitá doba vyvolání. Tak jsem vyrazil do obce, kde jsem věděl, že žije jedna rodina, mají takovou dceru, která se nestyděla. Poprosil jsem teda její maminku, že nám se stala taková hrozná věc, ale že teda tam bude jenom do půl pasu vidět v podstatě, že za to dostane 1000 korun. Zavolala dceru, dcera tam měla kamarádku z Polska, takže půjdou samozřejmě, proč ne, ale pod podmínkou, i ta jedna, co byla blondýna, bude mít mamou paruku a ta druhá černovlasá zase blond. Tak jsme tak udělali, nám přišli, já jsem to říkal, takhle to chci. Říkali, tak nám to ukáž, my nevíme. Já, blbá bába, na lopatu jim nasedla. Já jim tam, oni to měli Silvestra, představte si to. No, tak se nakonec. A ta Polka byla bezvadný, ten chlapec ze zadu takhle jako vykonával rozkoš a furt se nemohli nějak jako sehrát. Ten je rytmus. Jepa, stop, špatně to děláte, to není možný, prostě distance taková, to budu muset být 80 cm, to nejde, že? Tak znova po druhý, po třetí a když už jsem to zastavil po třetí, všechno bylo jenom jako, tak ta holka se otočila, ta Polka na toho kluka, říká, tak dělej mi to už pořádně. Jednou na takové besedě ve škole, na Tachovsku, 6. až 9. třída, já jsem odpovídal, jaký další film chystáte, a pak jeden z dalších filmů bude Čachtická paní. Kdo pak četl děti ten román? Nikdo. Ví někdo, kdo to je Čachtická paní? Děti, učitelky to věděli, a pak tak to byla hraběnka, která opravdu žila a nechválně se proslavila tím, že zabíjela mladé dívky a jejich panenské krvi se koupala, aby si zachovala mládí a krásu. Lísteček přišel z nějaké 8. třídy. Pane režisére, mohla by hrát v Čachtické paní, když už nejsem pana? Jaká můžeš, to není vidět konec konců. Učitelky tam omdlévali, se mě potom omlouvali. No bylo, a zeptali se. Já jsem měla strašnou spoustu chlapů v posteli. Myslím teda jako filmových. Já například měla v posteli Láďu Menšíka. Tak i když jsme měli příležitost, tak všechno prokecal. Ale všechno. A když z té postele lez, říká, ještě těle, nebo se daj, že ti to dopovím. Takže to byl Láďa Menšík. Pepík Hlinomas, ten byl zase takovej ten typ, který jako se postavil takhle na roh. A takhle se postavil a dělal, jako, drval se na těch zádech, jak kanec, jo. A říkal, jsem bejk. No v posteli byl vůl. Dalšího jsem měla v posteli
Standu Zindulku, to byl vlak naděje a dětství. Jen já si lehla, on vstal. A teď začal kecat a vyprávět ty noční košily. Tam jenom neumím pochopit, že v tom čtvrtém díle teda jako jsem obšťastněná, že budu mít dítě, protože to opravdu do mě vstoupil jedině Duch Svatý. No nic, to byl další mužský. Pak jsem měla... Standu Třísku, no tak o tom vám nebudu nic vyprávět, že jo. Chlastá pivo, smrděj mu nohy, no tak. Tak je radost ze života. A v divadle, když jsme dělali od Ben Johnsona Alchymistu, to byl současník Shakespearea, tak já dělala Dorku Povolnou a vlastně Vašek Sloup a Karel a Olda Vlach dělali dva zloděje, čili že já vlastně nalákala toho určitýho člověka, vyspala jsem se s ním a oni ho jako voloupili, že jo, byli jsme jako prima trolístek. No a na mě naléhal Lohnický Vašek, jestli se na něj pamatujete, tak většinou ve filmech hrál smrťáka a tyhle ty věci, tak tam byla jediná klika, že teda zhasli, protože on na mě nalehnout, tak už jenom zbývalo to víko. Tak takový a ještě vám musím říct, když mluvím o těch chlapech v posteli, že od nejotřasnější, kdo je vůbec, je Skopeček. Protože jak jsem dělala právě tu kurvu, teda sociální pracovníci v těch hříšných lidech města pražského, tak on byl se mnou v posteli. Zaprvé je neskladnej. Vším, co má, píchá. Jestli je to loket, rameno, no všechno. A ještě ke všemu má studený nohy. Umíte si to představit? Tak takový já měla štěstí. No a když jsem byla s Valdemarem Matuškou v posteli, to byl doba jeho velký slávy, tak se to točilo na Barandově, Jirka stál u Pelesti a furt zval ruce na peřinu. No tak nemám já štěstí v životě. Říká se, přátelé, že filmaři mají tři nepřátelé. Děti, zvířata a sníh. Všeho jsem si bohatě užil. Ještě jako pomocný režisér jsem točil s paní režisérkou Plíbovou Šimkovou film, který se jmenoval Krakonoš a lyžníci. 3,5 měsíce na sněhu. Haranti, zvířata, sníh. Strašný. A ještě kostýmy. Ano. Můj první film celovečerní, Bota jménem Melichar. To už tam celá byl ten škoda. Zmetek. Celá škola. Od první do deváté třídy. Já jsem takhle chodil, vybíral jsem si ty děti a jak kdyby to včera bylo, si pamatuju, šli na oběd. Takže tam stáli seřazený, prvňáčkové a tam taková holčička měla nějaké culíky a tady chyběly ty dva zuby vepředu. Já říkám, to je celá hezká holka, to by mohl zkusit na tu holčičku, jak tam žalujete, nosál, cosál. Říkám si, tak co? Chtěla bys si zahrát ve filmu? Na! To úplně couvnul. Co je bylo, co říkáte? Nicméně maminka, když se dozvěděla, já jsem mluvil s paní učitelkou, tak jí prostě doma zmátili a holčička hrála. A jak ráda potom. A říkala, pane režisére, ona takhle ráčkovala, proč musím hrát takovou krávu užalovanou? Protože já taková prý nejsem, je to v roli napsaný, tak musí to někdo hrát. No, a byla bezvadná ta holčička. A ten kluk, ten malej, ten Honzík, tak ten mě potom hrál ve filmech Tunce seno toho malýho Jirku. Toho zmetka. A tak se taky lidi ptají, jestli opravdu, když tam Helenka Rudičková rozdává ty facky, jestli ty padaly opravdu. No ten dostal ode mě teda. Musím vám, že jsme to zkoušit, tu scénu, jak tam otráví ty králíky a Helenka tak jako rodině jenom takhle, jako tohle, to, a kluk tak jako tam poskakal okolo stolu. A pojďme na ostro, připravíme se, kamera, ano, akce, buchy, buch a kluk dnice, stop, moment. Tady to ještě upravíme, otočil jsem se na Helenu, říkáte, Heleno, tak, Helena. Kamera, jedem. Buch do dítěte. To bylo tak vyděšený, že dostává opravdu ty facky, že zapomněl křičet, brečet. No, ale on v životě dostal poprvé. Maminka plakala u kamen. Jak to? A já jsem teda... Tenhle zmetek, představte si, jak byl zkažený. To víte, že režisér si nezničí dítě a nechá ho dělat cokoliv, protože chce takový, jaký je, že jo. A on jed voříškovou čokoládu, živej kačky a ještě něco. On si dovolil, když nám udělali v tom Slavoňově, nebo Slavonicích, nebo jak se to jmenovalo, škubánky s mákem, on z nich dělal zvířátka ten zmetek. Okolo talíře, potom jim vejprasku, sežral divné i talíř. Ten ještě rok mohl chodit jako se... Já jsem tam také třeba chudinka a pak mi říkala jeho maminka, říkala, hele, to funguje skvěle. Když doma zlobí a nechce jíst, jdu k telefonu a volám tetu Helenu.
jsem byla ruka půl strašidlo. Herodeska. Ano, ale ono se nám to bohužel pak nevyplatilo, protože vlastně, když jsme točili už facky, tak už nám musel klečet. Vzpomínáš si, jak nám vyrost? No, tak to víte děti, no. No, vyrost, to bylo po pěti letech. Ono to bylo po pěti letech a bylo to hodně znát. A teď si představte, že v tom Zmetkovi to zůstalo stejně. A jak já tam řvu v tom filmu jako z toho okna, na, tu, na to, jako říkám nějaký slovo, tak ty si říkal, no Heleno, bylo by to dobrý, když takhle jako z toho okna voláš, že bys mu pravou rukou dala facku. Coura jedna. Coura jedna. Nějaká taková. A on na tom kanapi říká, mami, a co to je coura? Ples, ples, hajzle jeden, jo. No. A to se právě naskoušelo, že ta Helena vždycky šla tou pravou... Pravou rukou. A tenhle Zmetek, který byl proti mě, říká, ještě bych chtěla upozornit, že režisér a maminka mají vždycky pravdu. A nikdo z herců by si nedovolil, jako, když to řekne režisér, jako k tomu mít nějaké konstatování nebo to. A tenhle hajzl si dovolil říct, no ale já bych myslel, že by to bylo lepší levou. Tak dostal obouma. To nepostíme počítal, spad dolů to. Ale musím říct, přáteli, že Helence sluší každý kostým. Od noční košile až po čarodejnici. Helenka prostě nikdy nevynechala nic pro to, aby teda jako se nepředvedla. Abych se nezvrcasila, seč to šlo. My jsme točili Jasněnku, byla pauza, čekalo se na slunce a Helena v té masce, ty čarodejnice starý, takhle sedí na kamenu před tím hradem, v lese, před hradem. Točili jsme v neděli a v sobotu, protože se muselo to natočit kvůli počasí. A kouřila jsem. A kouřila? Totiž ty nechty, ne, to vzniklo, to byly drápy, s kterýma jste nemohla jít ani na záchod, jo? To by vám musel někdo zvednout sukni, sundat kalhoty, takže jak se ty drápy přilepily, ale jelikož to bylo vlastně neukradený, ale přemístěný lepidlo těch Američanů z toho Formana, z Amadea, co zbylo těm Američanům, to lepilo teda skvěle. No tak jsme jako nalepili ty nechty, jako, tím jste se nenajedli. To, ty se nakrájel sejra a takhle mi ho nabodávali s tou Blanarovičovou. Protože to i nešlo normálně třeba takhle něco vzít, to musíte ze strany. Tak jedině mě zůstala jediná radost, že se mohla pít a kouřit. Takhle tam seděla, kouřila. A teď jsem byla zelenofialově nalíčená, že jsem jako s tímhle jsem splývala šedivá. Teď ta paruka byla taková, ta šedovlasá. No a rodiče s dětičkama na nedělní procházku. S chlapečkem pětiletým šli na procházku. Chlapeček se zarazil, kouká, co tam sedí. Hlavně to byl Zmetek, který celou dobu ty rodiče otravoval. Já to pozoroval, když jsem kouřil. A hodnej se stal, až když mě viděl. Se zarazil a koukal. A Helena říká, nebuj se mě, já nejsem čarodejnice. Já jsem Růžičková, tady natáčíme pohádku, víš? Koukal. Říká, pojďte se mnou vyfotit, táta má foťák na krku, tak dá tady spolu vyfotit, budeš mít památku, pojď. Dítě váhalo, nevědělo, bálo maminka se. Maminka už začala cpát, jenom říká, aby se to... Dí, a vedla ho, že jo, a ten šel a kouk, přesně jako, tak. Ne, tak jako, a říká, no, no. Dí, a říká, Helena říká, takový velký, budeš se mě bát, pojď sem, pojď, no, teď mě sedneš, takhle vyfotí na tatínek. Dítě si dalo odvahy a šlo k té Heleně. A jak došel na dosah, tak Helena říká, teď si tě se jaro. Přátelé. To dítě bylo na infarkt, to bylo bílý, zelený, modrý, fialový. To pustilo boč i trus, okamžitě, rozumíte? Začalo se také třát, ano. Já říkám, Heleno, ty jsi blbá, to začne koktat to dítě a bude se pomočovat. Říká, ať si zvyká, život není peříčko. Já jsem zapřísáhlej nepřítel kuřáků, to Helenka dobře ví. Ano, letitej, on mládí. Když Helenka tykom byla loni na té operaci, paní doktorka jí zakázala kouřit. Já to na tebe prásknu. Ano. Ne, že bych udával, ale hlásit se to musí. Ano. A Helenka teda přestala kouřit, byla opravdu velice poctivý pacient. 3 měsíce jsem nekouřila ani ně, ale nezabraňovala jsem kuřákům, protože nejhorší jsou ty předělaný kuřáci, kteří teda jako začnou poučovat, jako když vy kouříte, to si škodí zdraví a tak dále, ne. Tam mohl kouřit dokoliv, ale já se ty cigarety ty 3 měsíce nedotkla. Čestný slovo. Přijde paní doktorce na kontrolu, paní doktorka je prohlídla, tam něco píše a Helena říká, paní doktor, já už 3 měsíce nekouřím. A paní doktorka nic.
Helena, paní doktor, já už 3 měsíce neměla cigaretu v puse. Paní doktorka zase nic. Ano, a když už jsem to řekla po třetí, tak ona říká, já vás slyším, paní Růžičková, ale aby si to tělo teda všimlo toho, že nekouříte, tak byste nesměla kouřit 8 let. Říká, 8 let to už být 6krát v radu vzhůru a než jsme, jak jsme viděli z té ordinace, už jsem měla. Helenka to řekla jinak, 8 let? 8 měsíců, ne, ona řekla 8 let. No to mě pojďte, paní. Ale neřekla jsem polipte mě, paní doktorko, ale říkala jsem si. Jako Jiřina Bohdalová taky byla na nějaké besedě s malýma dětma ve školní tělocvičně a říkala, já měla zrovna takovou náladu dobrou, já těm dětem vyprávěla, jak dělám ty večerníčky, jak se nabojí křemírek a vochomůrka a předvádím se jim tam a tohle to všechno. A říkala, tak děti, no, a chce se někdo na něco zeptat? No tak, nestýďte se, zvedněte ruku, zeptejte se na něco, no šup, honem. Zadu takový chlapeček zvedá ruku a ona takhle, ona říká, no tak co, ty chceš vědět? A chlapeček říká, kdy už půjdeme domů. Jiřina říkala, nezabil bys je. No. A mě se ptáte, že já jako věštím jiném, já nevěštím, já počítám, já dělám numerologii a já sobě nepotřebuji, protože já jsem v rukách božích a vím, že to všechno dobře dopadne, takže já si jenom žiju a mám se výborně. Mě Helenka taky věštila a říká, budeš tady žít až do smrti. No. A ani o kousek, kde to... Přátelé, opravdu... Helena Růžičková je čarodejnice. Tady ale bílá. Krví. Bílá čarodejnice, protože ona vždycky, my jsme točili Slunce se mnou a pár facek a bylo 15. srpna, my jsme měli co 2,5 filmu natočenýho, nebo to nenatočíme. Helenka, nemel, ukáž. Dala papír, tušku, psala. Říkala, 1. září je poslední natáčecí den. Helenka se zbláznila. 1. září byl poslední natáčecí den. Potom jsem přišel k Heleně na návštěvu a říkal jsem, Helenko, budu točit Princeznu Zemlina 2 v roce 97. A už jsme to rozdělili, už se šili kostýmy a vstavil se Zemlin a to všecko. A Helena říká, moment. Počítala, škrtala, říká, ne, zahodila, za jiný papír, počítala, říká, no, chlapče, já tu nic nevidím. Letos žádný film točit nebudeš. Já říká, vědmo. Teď jsem tě dostal. Stojím Lane, máme naši ty kostýmy, naspívaný playbacky, písničky, všecko. Ten na ten den máme 1. natáčecí den, připravená všecko. Pávové jídlo, všechno bylo připravené na stolek. A Helena říkala, nemáš, tady to není. Přátelé, já jsem přijel domů, z přípravy, den před natáčením, ta Česká televize to položila. Udělali podraz na mě, položili to, vůbec ten film nepodrželi. Ale Helena mi říkala, hele, žádná princezna Zemlina, holku, tady není, nevidím. Počítala dál, říká, příští rok tady máš pohádku, ale princezna Zemlina to není. Přátelé, aby jsme příští rok točili Pekla 6.1. A princezna Zemlina 2 se točila až v roce 99. Čarodejnice. Přátelé, ukažme si na ní, je to ona. Zdenku, víš, jak je to radostný, že žiju v téhle době. Já už bych dávno byla spálená, už by byla někde ve vzduchu. Já taky, přátelé, já taky. Byť jsem jako malé dítě ministroval, chodil na náboženství, pak jsem dlouho hrál v kostele na Varhany. Ale musím vám říct jednu věc, co se mě dotklo. Teďko, je to nedávno, pár let zpátky, k nám do Hošic přijel nový farář, mladý kluk takovej. Říkal jsem, to je konečně, tam byl takový starý jezuita, blázně šílený, toho čert vzal nakonec, jo, ale... Přišel mladý kluk, takový opravdu sportovní, říká, tak s tím se budu rozumět. A on se mi tak podávám ruku, představím se a říká, jo, to jste vy? Ten, co zesměšnil v těch filmech Církev svatou a faráře. A mě kouká. Říká, tak za pokání budete celou mši klečet tadyhle pod kazu. Já myslím, že jste dělal srandu. On si žádnou srandu nedělal. Tak jsem ho poslal dopryč. Já bych to slovo řekl, ale tady dítě. Tak... Začíná to na P. Všichni víme. Takže no. Ještě nějaký dotaz. Takže vážení a drazí. Tady bylo, kde byl? Já myslím, kde byl nebo kde byl? Bylo nám s vámi moc pěkně. Škoda, že jste se neptali víc.
Mohli jste nás využít, dali jsme se vám v plen. Zneužít, moje kamarádka, já jsem tak zkažená a nevyužitá. Přejeme vám překrásný školní rok, protože... No, to je blbá, viď? No ne, je. Co si budeme povídat ty? Ty rodiče s těma dětma, jim to začne. Od toho pondělka, kdy to jsou chudáci. Já bylo překrásné, no. No ale prostě snažit se, já jsem jenom chtěla říct, že kdyby náhodou dítě přineslo na vysvědčení 4, tak věřte tomu, vždycky za to může učitel, protože učitel má učit a ne psát poznámky, jestli zlobí nebo nezlobí. Takže vám přeju hodně zdraví, štěstí, božího požehnání, ať se brzy zase sejdeme v tomhle tom vašem kouzelným městečku a loučí se s váma Zdeněk Troška, Helena Růžičková. Naschledanou. Thank you.